Takže lidi, já vás tu vítám u hry Command & Conquer Renegade a zahrajeme si kampaň na střední obtížnost, protože tuhle hru celkem lamím. A konečně mám nový mikrofon, stal 200, mám tu od něho ještě účtenku. Jsem nemocnej. Je to od Krámek u Kocoura. To je zajímavé. Prodal by to pán, od kterého vám jméno neřeknu. No, výhodný pán. Mám trošku rýmu. Ale přijala to zpráva. Pap. OK. Tak. Trošku to nabíhá dlouho, tak nevím proč. Nevím proč, ale vždycky mi to v téhle části na loadingu prostě nabíhá dlouho. Tak, necháme si scénku. A máte tam i titulky. Nahoře. Recon 1, this is Eagle Base. What's the delay up there? Copy, Eagle Base. Still no sign of any node installation. Stay loose. Keep your eyes open. Teď to udělá boom. Sakra, mě to řve. Se v tom neslyším ani. Nejradši bych zastavil zvuky, ale pak neuslyšíte asi. OK, takhle my vypadáme. OK, teď bych si měl, jo. Počkat, jo. Jo, tak toho sem dáme 9. Hello. Kapitán Havok se jmenuji. Tam po mně nestřílejte, hoši. Ty vole. Radši mám tenhle pohled, ale. Ne, APC. Zajímavé, že můžete nabíjet, i když máte plno. Damn it! Tak. Teď už se slyším. Ale zase neuslyšíte asi vy. Tak, to dám takhle asi sluchátka, když to divné celkem. Trošku si je přitáhnem. Zesílím. Tak. Doufám, že to bude slyšet. Pak si budu dělat oběd, ale párky stačí. Jako ale sej mi ho! Yes! A teď to přejetě vrtuji. Thanks, Hammond. We owe you. Thank you. Recon 1 Eagle Base. Take the casualties, but we're okay. Jo, máme nějaké ztráty. Jo, APCčko? No jinak nic. Dělají ty inženýry. Hambi! Nepokusu se. Eagle Base, we must be close. There's a nod harvester here. Good work. I'm sending in more firepower.
Dadadí. Proč máš hezčí textury, hejzle? Excellent work. Airstrikes inbound. Blíží se letecký útok. The Foot. Okay. SAM site destroyed. SAM site destroyed. Chci raketomety. Rychle, rychle, rychle. I'm hit. I'm not risking any more pilots. We have a GPS lock on the node installation. Prepare for II. Zajímavé, najednou začalo pršet a oni udělají ten lotový kanonový útok. Kam to vyčili? Ale protože tam jsou GDI. A ne, vlastně to je jedno. Sakra. První mise je za námi. A tohle je ten dobrý tank. Mano, nevím. Prostě nějaký divný název takový. Tak. Pokračovat. Scéna. Where's my medal? I'm a Brigadier General, Havoc. The least you can do is call me Sir. You got it, sir. We cracked the encryption on the intel you acquired. Details Nod troop movements in 4 sizes. Generally, unremarkable information. But this is something special. As you know, Nod has a Special Forces division of elite assassins called the Black Hand. This is a covert communique detailing 2 top-secret Black Hand operations. The first is in Guatemala. The second is in the remote agricultural area we're approaching. Details are sketchy at best. Nod forces are herding civilians into religious conditioning camps. Torture and brainwashing. No doubt. After processing, they're being escorted by the Black Hand to an undisclosed location. We launched an assault on the area 2 hours ago. It failed. We'll have reinforcements for our support craft in 6 hours. They're torturing civvies. We can't wait 6 hours. Let's roll! 6 hours, Captain. Until then, you'll stand down. I won't have you risking multi-million-dollar equipment on any of your impulsive gung-ho tactics. You're part of a team, Havoc. It's time for you to start acting as such. Are we clear? Are we clear? Crystal. Sir. Get General Shepard on the line. We need those reinforcements yesterday. Status report. General, we have a situation. It's Captain Parker, sir. Havoc? He's liberated a hovercraft, sir. Launch our remaining support craft. Sir? You have your orders, Lieutenant. If he survives, I'll pin a medal on him. Then, I have him shot. OK. Takže v další misi půjdeme zachránit nejdřív našeho generála a potom vlastně půjdeme do takového tábořiště. Tam zničíme takovou komunikační budovu a zachráníme tím vězně. A na to se podíváme až příště. Co se můžete těšit, je, že tam udělám jeden primární cíl, teda sekundární. A
tam je takový, jakože můžete tam získat plamenomet, což se hodí. A sniper a můžete tam zabít pár důstojníků a posily vám přijdou, ty si můžete vzít sebou a je to super tady tam se a proto se na ní podíváme až příště, protože tohle jako ta první mise jako ukázka tohle hry stačila. Takže dáme F6. Rychlé uložení. Vezmu si jenom tady tu zbraň a uvidíme se teda příště. Takže loučí se s vámi pan Havoc. Patek, Matku. Takže u dalšího dílu pokračování téhle hry